Přežralovo bistro. Dobrý den. Máme pro vás nabídku. Nabídku pro mě? No, to jsem teda zvědavý. Naši slaví výročí, že to spolu vydrželi. To si to řekl fakt pěkně. Já se polepším. A jak dlouho jsou spolu? No, odkroutili si už 20 let. No, to si tomu pomohl. No, ale to je krásné výročí. Právě proto bychom je sem chtěli pozvat na místní specialitku. No a když jsme ti známí, tak bychom mohli dostat nějakou slevu. Já tě rozumím, Mati. Schválně, co byste řekli na to, že bychom pro ně připravili kachničku z jedné moravské biofarmy? Co vy na to? To táta přímo miluje. Vážně, no a k tomu pěkně červené zelíčko. Ty budou bláznit štěstí. A knedlíky budou? Samozřejmě. Jaký? No, těch druhů je spousta. Vyberte si. Knedlík. Knedlík je příloha dělaná z těsta a jeho složení záleží na použitém receptu. Nejznámější knedlíky jsou houskové a bramborové. Mezi další známé druhy patří karlovarské knedlíky, plněné špekové knedlíky, ovocné, tvarohové, játrové a také drožďové knedlíky. Jako příloha nebo do polévek se knedlík používá už od 19. století. Do té doby se jedl jako hlavní jídlo. Karlovarský, viď brácha? Jo, ten miluju, ale máma ho moc nedělá. Já mám takový návrh, já pro ně připravím takzvanou variaci knedlíku. Souhlasíte? Jasný, to je ideálka. Jo, a pokud jde o tu cenu, Matěj, tak se domluvíme takhle. V pondělí sem přijdete a pomůžete mi tady v kuchyni, ano? A ne, že mi tady budete na tajničku něco ujídat. Klasika je český knedlík. Ten si přidá každý jedlík.